Strana 61, cvičení 1, přečteme si zadání. Řešte úkoly dle zadání. Na plánku je znázorněn plán naší zahrady a našeho domu. Jeden čtverec ve čtvercové síti má obsah 9 metrů čtverečných. Takže jeden čtvereček, třeba tenhle ten, má obsah S rovná se 9 metrů čtverečných. A když se na tu úlohu tak dívám, ona mi připomíná tu, to video předešlé, kde jsme si něco vysvětlovali. Tak víte co? Vy jste se na něj určitě podívali, takže byste to nyní zvládli sami. Přerušte si video, zkuste celé cvičení 1 vypočítat samostatně. No a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Máte vypočítáno? Fajn, tak jdeme na to společně. Úloha A. Vypočítejte obvod, Naší zahrady a obvod našeho domu. Tak, abych mohl vypočítat obvod té zahrady, musím znát ale délku strany toho jednoho čtverce. Já znám ale jenom obsah. Takže jak z obsahu vypočítám tu stranu? jednoduše znám vzoreček, obsah čtverce rovná se a krát a. Vím, že ten obsah je 9 metrů čtverečných. 9, které číslo vynásobeno samo sebou rovná se 9? Hm? No jasný, 3. 3 metry krát 3 metry, takže a rovná se 3 metry. Takže vidím, že tady jedna, jeden ten dílek má délku strany, jeden ten čtvereček, 3 metry. A teďka jdeme na obvod naší zahrady. Takže kolik těch dílků tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak to je 9 na téhle té straně. A tady a tohle to je vlastně dalších 9. A tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže to je 7, a tohle vlastně dává dohromady další stranu, to je také 7. 9 a 9 je 18, 7 a 7 je 14, 18 a 14, uh, 32. Je jasný, takže obvod zahrady rovná se 32 délek stran krát ta jedna strana čtverečku takže 3 metry rovná se 30 x 3,90, 2 x 3,6. 96 metrů. Tak, a teďka ten dům, to je jednodušší, aspoň na první pohled. Tady to jsou 4. Tohle a tohle dává taky dohromady 4. A teďka na výšku, tady takhle dva a tady je jeden a tady je jeden, taky dva. 8, 12. Dvanáct. Takže 12 stran krát 3 metry rovná se 36 metrů. Tak, bez dva. Jdeme zkontrolovat. Tady, ano, 36 a 96. Tady to počítali opravdu. No já jsem si trošku pomohl. Užití e, matematických vědomostí, tak jsem nějaké užil. No, vy jste to mohli počítat klidně i tím způsobem, co byl tam. Tak tohle si progumuju a pustím se do B. O čem je to B? Vypočítejte plochu, která je zastavěná domkem. Tak, co znám? Já znám plochu jednoho čtverečku, 9 metrů čtverečných a tady jasně vidím, že jich je 6 a Takže plocha toho domku rovná se 7 x 9 metrů čtverečných, takže to je 63 metrů čtverečných. To bylo jednoduché, že jo? Podíváme se, jestli opravdu, opravdu tak jednoduché. Tak, otevřelo se nám to, jasný, známe tu plochu 1, čtverečku, sedm čtverečku, krát 9, ano. Takže to jsme vypočítali správně, no a už jsme u C, -čka. vypočítejte plochu zahrady okolo domu, aha. Jo, a teď už mě došlo taky, proč jsem nejdřív měl počítat tu plochu domu, protože já musím vypočítat nejdřív Plochu celého pozemku a od toho odečtu ten dům. No a k té ploše se dostanu tím, že tady si to rozdělím na dva obdelníky, ty plochy vypočítám, sečtu a odečtu od toho ten dům. Tak, S1. Vím, že jedna strana je jsou tři, toho čtverečku jsou tři.

8, 7, 3, takže plocha je 378, ale pozor, plocha metrů, metry krát metry, metry čtverečné. Tak a teďka S2 rovná se 369 6, 9 a tady 3, 6, 9, 12 metrů. Tak, tohle to vypočítáme z hlavy. To je 90 a 18, 8. A zase čtverečných, metrů čtverečných. Tak a teďka, ta plocha té zahrady okolo domu. To je S1, 378 metrů čtverečných plus S2, 108 metrů čtverečných, ale teďka bez toho domu, minus 63 metrů čtverečných. Takže tohle to je 300, 478 a 8, to máme 86, minus 63, to se dá 423 metrů čtverečných. Porovnáme, máte to taky tak? Tak tady se podíváme na to, ano, jo, oni mají od, od obráceně jako S1, to, co máme mít S2, ale jinak výpočet stejný, 423. Bezvadný. Kdo jste se dopočítal ke stejným výsledkům, tak jsem moc rád, že jste takto dokázali použít matematické vědomosti.